Jo, co když se osítám u dnešního videa a dneska si řekneme, jestli v GTA 6 bude extrémní počasí, jako jsou tornáda, extrémní bouřky, záplavy a tak podobně. Rockstaři už kdysi mluvili o tom, že by chtěli opravdu, ale opravdu extrémní počasí a aby, dejme tomu, 99% věcí reagovalo na všechno, co se bude dít vlastně v tom okolním světě, ve kterém vy budete hrát. Každopádně z tohohle potom trošičku sešlo, protože řekli, že by to bylo až extrémně moc náročné, což je pravda. Ano, pokud byste chtěli, aby všechno reagovalo, váš počítač by musel být fakt jakože raketa na topu, abyste zvládli tyhle ty všechny objekty, jo, všechny ty itemy a vlastně všechny ty, dá se říct, jakoby live eventy, protože byly by to takový live eventy, který by se děli v průběhu hry, vlastně při tom, co vy byste hráli celkový příběh v GTA 6. V traileru nám trošičku jakoby naznačili, teďko můžete vidět tenhle ten screenshot, nebo já vám tady ukážu přímo tu část z toho traileru, tak teďko můžete vidět, že tady v pozadí se formuje nějaká, dejme tomu třeba supercela, nebo prostě je tady mrak, který by mohl napodobovat live event třeba Heavy Rainstorm, což znamená, že je to obrovitánská bouřka nebo obrovitánská bouřka, kde může jakoby pršet. Dejme tomu, že v traileru máme takovou první ukázku, že v pozadí vzadu se něco děje, no a vlastně tam na té benzínové pumpě tam utíkají lidi, no a můžeme vidět, že tam je prostě mokro a ta bouřka buď to už tam byla, anebo tam teprve přijde. Jak už jsem říkal na začátku, Rockstar si s tím tak už nějak pohrávalo, že by tohle to chtěli. Vlastně krásný příklad fyziky počasí byl v GTA 4, kdy NPCčka reagovaly celkově na stav toho počasí. No a dejme tomu, že pokud začalo pršet, NPCčka si vzali noviny, dali si je nad hlavu, nebo si vzali deštníky, nebo policajti měli pláštěnky. No a dejme tomu, že i to řízení bylo takový trošičku horší, že pokud prší v GTA 5, tak se vám jezdí o dost líp, než když prší v GTA 4. No a teď si představte, že prostě budete hrát GTA 6 a z ničeho nic začne obrovitánská bouřka. No a prostě na zemi bude víc a víc vody. Tím pádem se vám bude hůř a hůř jezdit, nebo spíše ovládat to vozidlo. Takže tímhle s tím stylem by to mohlo hodně ovlivnit hraní. Jak by to dál mohlo ovlivnit hraní je tím, že vlastně některé části, dejme tomu silnic, by mohly být uzavřené kvůli nebezpečí. Dejme tomu, že by byla velká bouřka, tak by tam byla cesta, která by se třeba zatopila, nebo by hrozilo nebezpečí, pokud byste měli autem. Tak by se udělali zátarasy, jakože je uzavřená. GTA 6, celkově ten svět v této hře má být víc živější, ten svět má být reálnější. A má to mít takový dojem, že to v tom městě opravdu žije. Ano, může to začít, dejme tomu, třeba extrémním vedrem, kdy například můžou kolabovat i lidi. Nebo prostě tam začne něco kvůli tomu extrémnímu vedru, tam může začít hořet. No a potom budou muset vyjet hasiči a tak podobně. Může tam být třeba tornádo, protože ano, tornádo je jedna z věcí, která je poměrně dost složitá v těchto těch open world hrách, protože pokud tam máte spoustu itemů a objektů, které budou reagovat celkově na to tornádo, tak ano, začne to hodně, ale opravdu hodně využívat výkon vašeho počítače. Každopádně toto extrémní počasí máme už i v některých hrách. Dejme tomu, že asi příklad, asi nejlepší hry za mě je Just Cause 4, kde můžete mít písečnou bouři, můžete tam mít tornádo a spoustu dalších věcí. Jsou tam tyhle ty speciální eventy a opravdu musím říct, že to stojí za to. A celkově i s tímhle s tím lepším počasím, dalo by se říct, by nám do GTA 6 přišla taková větší a reálnější damage, ať už budov, aut, stromů nebo čehokoliv jiného. Jo? Stromy a celková další zeleň by taky opravdu reagovala na to počasí, že prostě bylo by tornádo, stromy by mohly je odlítnout. Nebo dejme tomu, že je silná bouřka, hodně fouká, nějaký strom by mohl spadnout přes silnici, no a už by vám to trošičku stížilo tu hru, ale zase by bylo vidět, že ten svět je takový reálnější a děje se tam opravdu hodně věcí. No a mě zajímá, co si o tomhle myslíte vy. Napište mi do komentářů, jestli si myslíte, že by tohle extrémní počasí jednou za čas, neříkám, že by to bylo každou chvilinku, ale jednou za čas prostě by k tomu byly nějaký náznaky, třeba byste hráli a dlouho už byste si řekli, jo, už dlouho je fakt pěkný počasí. No tak třeba by potom začalo pršet, no a pak by začalo pršet víc, a pak ještě víc, no a pak by tady byla extrémní bouřka, kde by třeba nějakou část mapy lehce zaplavila. Nemyslím tím, že by byla prostě pod vodou, no ale že by prostě, dejme tomu, nějaký most nebo nějaký bažiny byly trošičku víc zatopený a vlastně okolní svět by na to nějak reagoval. Napište mi do komentářů, co si o tomhle myslíte, jestli byste to v té hře chtěli, nebo jestli byste to chtěli třeba jako jenom možnost, jo, protože ne každému by se to líbilo, ale upřímně já si myslím, že o tomhle tom už se kdysi spekulovalo, nakonec se od toho trošičku upustilo, že to nebude tak extrémní kvůli výkonnosti počítačům, ale už je to taky nějaký ten pátek a já si myslím, celkově ta technologie ve hrách, už, ať už i s tou umělou inteligencí nebo dalšíma novýma komponentama vlastně do počítačů s novýma grafickýma kartama a tak podobně, by tohle to bylo reálný. Přece jenom v Just Cause 4 to máme, je s tím opravdu zábava. Ano, Just Cause 4 je poměrně dost náročná hra, když ji hrajete na ty nejvyšší detaily,
a dějou se tyhle ty, dejme tomu live eventy, jako je tornádo a tak podobně, tak trošičku to ty FPSka žere, počítač se u toho docela zapotí, ale myslím si, že do vydání GTA 6 máme ještě rok a bylo by opravdu hodně zajímavý, kdyby to tam přidali.